jedno Klauzová rušení. Nám píše, jak chce stát pomáhat drobným živnostníkům, když pravicová vláda zvedla daně, snížila koupěschopnost, obyvatelstva zvýšila DPH, komu věřit? A pro levici jsme paraziti. To je to, o čem mluvil pan Melíšek tady. No. Právě, protože nám teď stouply náklady, že jo, nám všecko stouplo, prostě my už nejsme konkurenceschopní, my prostě jako drobní živnostníci máme zodpovědnost vůči těm zaměstnancům, který máme. Takže musíme prostě jim dávat výplaty každý měsíc. My nemůžeme říct, my pro vás ty výplaty nemáme, protože na to jsou zase závislí jejich rodiny. Jo, to je prostě ta věc a jak říkám, když vám někdo potom nezaplatí fakturu, no tak co, teď se dostanete do druhé platební neschopnosti? Samozřejmě banka ta vám nepůjčí, no protože si řekne, my nevíme, či je to chyba. Jo, a co já teď mám? I když jsem šel do těch úspor celou tu dobu, co podnikám, no tak teď z čeho mám? Když mě dluží někdo 500 000 příklad, tak já najednou 500 000 neseženu. A u banky má váš pracovník hypotéku, co? Ano, přesně a tak. Je to řetězec, který se násobí jak domino. Pane starosto? Je to určitě, je to tak. Já bych navázal na paní Stáňu tady s politikama a s úředníkama. Já totiž zastávám názor, nestarostuju jenom tohleto období. Já jsem starostoval od roku 92 do roku 2002. Jste odvážný člověk. Pak jsem šel podnikat a pak bohužel, když naše obec byla před krachem a zavřením, tak jsem znova kandidoval a znova bohužel jsem byl zvolený, nechtěl jsem to, ale dotlačili mě k tomu, takže... A nekrachli jste jako ne, obec? Ku podivu nám zbývají peníze. Teď takže bohu dík. Dva roky, co znova starostuju, tak my jsme vlastně za peníze, které zbyly, tak jsme postavili školku, postavili jsme novou komunikaci a předtím už na mě přišla exekuce v den zvolení, protože minulý vedení... Jste měl hezký dárek, který... Měl jsem, opravdu to bylo moc pěkný. Minulý obecní úřad měl problémy s placením daní, měl problémy s placením faktur. Prostě byly tam dost zásadní problémy. My jsme to z těch problémů, doufám, nebo myslím si, že teď už úplně dostali ven. Investovali jsme, není to velká částka, je to sice v řádu 3 000 000, ale naše maminky přišly s tím, že chtějí školku. My jsme byli schopni v průběhu půl roku vyřídit školku. 1. září jsme otvírali školku pro 20 dětí. Nebyl s tím problém. My jsme měli 10 let rozbitou, totálně rozbitou komunikaci. My jsme rok předtím vlastně dali stranou peníze. Za 1,5 milionu jsme udělali komunikaci. Takže určitý peníze tam jsou a já bych se hrozně moc přimlouval, aby voliči při volbách dali na to, kdo bude prosazovat morální a trestní odpovědnost politiků a těch úředníků. Protože já tam vidím jeden velikánský problém. Já můžu dělat všechno v rámci nějakých zákonů a pak pokrčit ramenama a říct, ono se nepovedlo. Ono prostě nám to nefunguje a prostě někdo byl lepší a my ty peníze nemáme. A my jsme dělali, co jsme mohli, ale nějak se nám to prostě nepovedlo. A nebo je potřeba to vzít prostě tak, jak fungují podnikatelé, mají můj veliký obdiv, protože rvou se o každou korunu, bojují, aby ten jejich podnik zkvétal, aby to fungovalo. A já si myslím, že vím, že všichni ty politici to mají i v náplni práce, protože v zákoně o obcích je, že vlastně ten politik musí fungovat s péčí řádného hospodáře. Takže vymlouvat se na to, že jiný zákon a tamhle to jiného a prostě se to nepovedlo a ta obec byla druhá a ty peníze získal někdo jiný, nebo my jsme je prošustrovali tím, že nezodpovědně třeba přistupujeme k politice komunálních odpadů. To u nás byla taky velká poměrně otázka, protože my jako malá obec jsme platili 750 tisíc ročně za likvidaci tuhých komunálních odpadů a dokázali jsme vybrat 160 tisíc. Takže 500 000 každý rok naše malá obec prodělávala. V současné době my vybíráme nějakých 450 tisíc a 450 tisíc zase platíme. Takže my na odpady nedoplácíme ani korunu a zbývá nám 500 000 tím pádem. Ale nejezdím do Rakouska na pozvání firmy, která vyváží popelnice. Samozřejmě, mě to nepotěšilo, že jsme takovýmhle způsobem snížili obrat. Já se jim za to omlouvám, ale z našeho pohledu to byly vyhozené peníze.
Pane starosto, sepište to, já rád přijdu na křest vaší knihy a věřte, bude to bestseller. Ne, já nevím, jestli by to byl bestseller, spíš mi to připadalo jako tragikomedie, protože bylo nebo tam... Nebo sci-fi možná trochu. Bylo tam vyšetřování policie, padaly tam trestní obvinění. Takže detektivka jsou tam, taky. Jsou tam obvinění, jo, na hospodářský kriminálce jsem byl skoro jako doma, takže nebylo to nic příjemného, stálo mě to víc než rok práce do dneška. Dáváme dohromady administrativu a rozhodně nám nepomáhá byrokracie, která teda je přebujelá, je ohromná, protože já tím, jak mám srovnání, když jsem starostoval v roce 92 a seděl jsem v jedné malé místnosti, někdy v 93. jsme koupili první počítač a úřadovali jsme 3 hodiny v týdnu a byl jsem tam sám, tak v dnešní době máme novou kancelář, mám tam zaměstnanky na plný úvazek, platím účetní a platím externí spolupracovníky a nehledě k tomu, že musím platit právničku, protože ve spoustě věcí ty zákony jsou tak složitý a samozřejmě poradce, který nám radí s vyhláškama, protože ty zákony jsou tak složitý a ta jejich novelizace je tak překotná a rychlá, že neexistuje člověk, který by se vyznal komplexně v právu. A nemůže to být ještě starosta, který musí řešit dopravní obslužnost, odpady, poplatky za psy. Prostě je tam ta obec a ta malá obec je jako taková velká rodina, takže si dovedete představit, co tam je za starosti. Vytápění, sjízdnost, komunikací v zimě, dopravní obslužnost v návaznosti na platby, ropidu. Jo, prostě práce je tam spousta, je různorodá, je pravda, že je to zajímavá práce. Ale člověk k ní musí přistupovat aktivně a musí fungovat tak, že to nedělá pro sebe, ale pro celý ten kolektiv, který tam je. Takže pane Miroslave, vy jste důkazem toho, že obec nebo město a patrně i stát je potřeba řídit tak trochu jako firmu, přesně, ano, aby to prosperovalo a ne, aby na vás přišla exekuce. Protože nemůžu se nechat a nemůžu nechat sebrat peníze těm občanům, protože zastupitelstvo, možná spousta lidí si to neuvědomuje, ale zastupitelstvo má ohromnou moc, když se sejde a řekne prostě my s těma penězma uděláme tohleto, zvednou ruce, odsouhlasí to, dají to do zápisu, nejde přes to vlak. Rozdají se odměny důchod nebo odměny příspěvek. My jsme kdysi dávali 1000 korun důchodcům, každý důchodce dostal před Vánocem a 1000 korun. Prostě zastupitelé to odsouhlasili, potřebujeme ty důchodce trošku jim pomoct. Kdysi jsme odsouhlasili příspěvek na to, když si někdo dal elektrický vytápění, to bylo někdy 97. rok, 67. rok, nevím přesně. Jo, takže zastupitelé to odsouhlasili a tohle to šlo. Jo, takže musíme si uvědomit, že když dáme někomu hlas, ať už jsou to politici v komunální politice a nebo v té celostátní v parlamentu, tak mu dáváme ohromnou moc. On nakládá s našima penězma, který my jako podnikatelé vyprodukujeme a odevzdáme je. A je prostě jenom na těch politicích, jestli koupí pandury nebo gripeny nebo prostě to dají na podporu podnikání, nevím. Neznám to až tolik, znám to z té malé komunální politiky. A myslíte si, vy všichni, protože se pohybujete v téhle oblasti, je tak velký rozdíl mezi takzvanou velkou politikou a, jak tady skromně pan starosta řekl, malou, vždyť je to služba jednomu jedinému voliči, občanovi, to je pořád stejné, jenom tady rozhodujete o 10 milionech a tady rozhodujete o několika tisících občanech, ale ten dopad je přece stejný. Ten jeden jediný člověk. Vždycky záleží na člověku. Tak musí záležet na člověku, musí záležet i na tom politikovi, aby ten politik prostě tu zodpovědnost, kterou má vůči těm svým voličům, měl. Aby se choval tak, jak chová pan starosta vůči svým obyvatelům, který prostě v té vesnici jsou. Tak, aby se i ten politik, který je zvolený, nestaral jenom sám o sebe, ale staral se o to, aby prostě ty voliči, kteří ho zvolili, tak aby prostě se měli dobře. Aby jim pomáhal. A ne, aby utrácel jejich peníze prostě za nějaký nesmysly a hlavně potom na to nebyl zodpovědný. Jenže právě na rozdíl od podnikatele, politik přijme odpovědnost, odstoupí a to, že prošvihl několik miliard, to prostě on uzná tu odpovědnost a tím to končí. Když prošvihnete několik milionů, tak bydlíte pod mostem. Ano, přesně tak. To je... Přesně si myslím, že tady jste narazil na rozdíl mezi podnikatelema, živnostníkama a politikama.
protože každý z těch podnikatelů je zodpovědný za každou korunu, která proteče tou firmou. A jsou malý podniky, jsou velký podniky a stejně tak bych řekl, že komunální politika, to je ta malá, to jsou ty naše malé vesnice a potom ta celostátní politika, kde se rozdělují miliardy. Jo, je to vlastně, když si vezmete rozpočet, jaký je, tak každý rok je to hodně peněz, opravdu. Ale to zodpovědnost by měla být větší. Když už jsem politik, tak musím mít větší zodpovědnost než ten, ale proto, bohužel tady to funguje naopak. Proto já osobně si myslím, že by občané měli volit osobnosti a ne politické strany. Protože pokud hodím hlas za politickou stranu, tak se tam dostanou se tam lidi, o kterých já nic nevím, ale přitom oni rozhodujou o mých penězích. A já těch peněz jako podnikatel si myslím, že dávám relativně dost, protože když přijde vždycky 10. a platíme vejplaty, tak je mi ouvej, abych tam ty peníze měl, abych to včas zaplatil. Protože mám zodpovědnost za ty svoje zaměstnance. A tu vejplatu jim dát musím. Když to politik nemusí dávat nikomu vejplatu. Naše debata o podnikání je důkazem toho, že to s politikou opravdu souvisí. Jinými slovy, volební program může být krásný, ale k čemu je mi jako voliči dobrý volební program, když ho budou prosazovat gauneři? Ano, to je ono. Tady zaznělo politika, je to služba lidu, tomu národu. Ten člověk by se měl těm lidem zodpovídat. To je asi jedna z těch prav, která by měla platit. A je to jedno do toho, kdy to bylo napsáno. Další věc je taková, že systémy by měly být nastaveny tak, aby neumožňovaly těm lidem chovat se nezdravě, jinak, prostě zneužívat to. A to asi není. To asi ta historie dozadu, se podíváte, tak selhání lidí najdete na různých pozicích a z různých stran, které byly. A je to otázka, jak oni morálně si to připouštějí a čekáme. Ta demokracie je taky krásná, že jo, v tomhle tom, že pak vlastně nevíte a nemáte jistotu, jak to dopadne, jestli někoho zajmou, zatknou a potom to s ním řeší. Ale chtěl bych říct ještě jednu věc. Vemte si, že pro normálního člověka je ten politik někde na nejnižším tom žebříčku té oblíbenosti a potom je tam ještě jeden moment, že ti lidé vidí, že oni se dostanou jakoby mimo, se vytrhnou mimo tu realitu, najednou mají moc, najednou mají peníze. Proč třeba ještě nikoho nenapadlo přijít s tím programem a říct, tak podívejte se, budeme to řídit nějakou metodou cílů, dáme za tento rok, chceme snížit, aby byl nižší schodek, státní dluh, aby se nám nezvyšovala nezaměstnanost, abychom dokázali opravit infrastrukturu, třeba nějakých 5 základních bodů. A vemte si, že kdyby to bylo v té firmě, o které tady bylo řečeno, tak byste řekl, dobře, máte teďka nějaký základní plat, ale když se vám podaří v tom horizontu tato kritéria splnit, tak já vám můžu vyplatit nějakou prémii. Je otázka, jestli by to fungovalo i v té politice. Jestli bych mohl na to trošku reagovat, je to hezká myšlenka. Ale já si myslím, že politika je o daleko širších vztazích. A že lidi, kteří se dostanou do poslanecké sněmovny, já jim vůbec nechci šáhat do svědomí. Ale myslím si, že tam oni prosazují zákony. A mě strašně moc zaujal jeden přílepek k zákonu. Týkal se likvidace nebo recyklace fotovoltaických panelů. A já nedokážu říct, co toho dotyčného poslance vedlo, že dal ten příspěvek, který potom prošel přilepený. A vlastně poslanecká sněmovna odsouhlasila to, že my jako občané zaplatíme recyklaci fotovoltaických panelů. Vracelo se to, v Senát to brzdil. Prostě já jsem přesvědčený, že tomu poslanci, i kdybyste nabídli, že mu zdvojnásobíte plat, tak že by ho to moc nezajímalo. No, prostě, že tam se točily tak velký peníze, ale nevím, jako skutečně mám jenom informace z televize a z médií, takže bojím se toho, že ta moc a objem peněz, který se točí kolem poslanců, jsou tak velký, že asi zvyklají hodně lidí, kteří prostě se zvyklat nechají. A tím se dostáváme k tomu, co je důležité nejen v podnikání, ale také v politice, a to je ta etika a vysoké morální hodnoty.